Takže čusté fréři a vítejte zpátky u Don't Starve Together Alone. Část devátá, nebo desátá? Devátá doufám, myslím, že devátá, možná i desátá. To vidíte každopádně pod videem. Každopádně vítejte zpátky. Nenatačil jsem pár dnů, protože Silvestr, svátky, prostě jsem byl fakt zaměstnaný. Tentokrát ale mám už dobrý harmonogram. Doufám, že je to slovo, každopádně prostě stíhám, mám čas v klidu všechno, takže konečně můžeme udělat ty pasti, připravit se na zimu a musím si zvýšit psychiku, protože po tom, co jsem umřel, výborně, začíná pršet zase. To nám opravdu pomůže, ale děkuju. Tak jo, to není dobrý. Takže rychle se sbíráme trávu, uděláme nějaký ty pasti a připravíme se na zimu, protože začíná už za nejspíš 4 dny, možná 9, já nevím, jaký přesný den. Začíná. O, tamhle je chycený králík, hohoho. Ale, copak, králíčku. No, pojď sem. Tak jo, dáme ti sem past na zpátek. Výborně. A vážně by to chtělo nějaký kytky, není tady někde les, mrkneme se. Okej, tady by mohly být kytky. Nejdřív si obnovíme psychiku, tamhle je další králík chycený a já ho nemám kam strčit. Dobrý, sežereme tady ty berries, vezmeme si králika, dáme sem past. Kolik máme králíků teďka na sobě? 6 králíků, výborně. To je dobrý číslo. Doufám, že do mě neuhodí blesk, protože nejsem odolný proti ohni jako Willow. Takže, ono začíná pršet ještě hůř. To je docela špatné. A já nevidím žádný kytky. Potřebujeme se najíst a potřebujeme najít kytky. Takže tohle to bude asi napínavá epizoda. Okej, tady jsme to ještě neprohledali, vážně? Okej, jdem se podívat, dokud je světlo, protože tady za chvilku už nebudeme courat, protože jak se blíží zima, tak jsou ty večery delší, nebezpečnější a tak dále a tak dále. Viděli jste, že na mě přišla banda divných prasat a zabili mě. Neboli vlků prostě. Okej, první kytky, tohle si vezmeme, tady je další keřík. Ten bych mohl teoreticky vzít, ale já už nemám vážně místo, takže tenhle druh nebudu brát a tohle rovnou s ním. Okej, mrkev si vezmu, tady kytku si vezmu, žaby. Wow, žába. Útočí? Já si myslím, že neútočí, ale tak nechci riskovat. Okej, motýl, pojď sem, motýlku. Oni mi řekli, že... Okej, to byl blesk, který uhodil přímo vedle nás do jezera. Oh my god, to je nebezpečný venku. Vezmeme si rychle tajto. Okej, mám tady někde lopatu. Proč to mám všechno přeházený, to jsem vážně tak pospíchal. Okej, tohle sem. A tohle... Jo, vlastně nepospíchal, já jsem umřel, takže... Okej. Tady, tak, výborně. Teď je všechno na svém místě. A ještě tady vyzbírám pár těch kytek, jenom fakt málo, trošičku. A můžeme jít naspátek, doufám, že mám něco na podpal. Tamhle 12 dřev, okej. Žádná sláva, ale je to lepší než nic. Další kytky. Vážně si potřebuji zlepšit tu psychiku, proto se pro ně budu vracet a budu je sbírat. Jde to nahoru, kolik máme? 164, to už není tak špatný. 169, takže jedna kytka nám dává 5 psychiky nahoru. A maxi asi 200, předpokládám. Dává to smysl. Okej, jdeme nazpátek. Okej, omlouvám se, byl jsem přerušený, takže... Ale jenom chvilička, bylo to asi 20 sekund, půl minuty. Nic se neděje, pokračujeme dál. A tamhle jsou úly, ale... Oh my god, kde jsem? Shit, rychle utíkejme zpátky, protože jinak budu v hajzlu. Rychle, utíkej. Babičko, to zvládneš na starý kolena, že jo? Protože já tady vážně nechci být venku, ale můžem si přinejhorším udělat táborák, takže to mě klidní. Okej, už jsme v savaně, to je výborný, tady jsou pavouci a dole máme tábor, takže rychle, ne, já s váma nechci mít nic společného. Rychle na cestu. Máme ještě trochu času, doufám. Kde je ta cesta? Kde je ta cesta? Oh my god, ona je pomalá strašně na týhle z té savaně. No, výborně. To stíháme, věřím tomu. Na té cestě běháme strašně rychle, takže se tam dolů dostaneme taky rychlejš. Takže honem. Bobby, stíháš to? Výborně. Stihli jsme to. Tak, přidáme trochu klad do ohně, ať nám pořádně vydrží na noc. A teď si potřebujeme zvýšit zdraví, takže... jdeme vařit. Uvaříme mrkve, pop. A váš, prosím, babičko. Tak. Trochu si to tady musíme zorganizovat. Co máme tady? Hovna nám tady překáží. Okej, to dáme sem. Keříky. Okej. Kde jsou keříky?
počkej, dáme si někam semdle. Daj zlu, takhle, prosím, pojď. Tak, zasedíme tady to sem a tohle sem. Tam, kde máme strašně hodně klacíků, to jsem rád, bo klacíky už nebude nouze. Nevím, jestli mám použít knížku a zrůst těhle z těch 8 keříků, anebo jestli použít mrkev a všechno jí sežrat. Asi jí sežereme všechno, protože co si budeme říkat, na ty králíky to není třeba. A oh shit, já jsem to omylem snět. Proč tam vždycky ta jedna mrkev zůstane? What the fuck? Nevadí, nevadí, dobrý. Už je skoro noc u konce. To není tak nebezpečné, jak se zdá, dobře. Co je v druhé čestce? Nic, takže si tam můžu dát paňkony, potom si tam můžeme dát kytky, rozhodně si tam můžeme dát kytky a maso a taky, no torč u sebe radši chceme mít někde schovanou záruční, takže pup, dáme sem a většinu klacíků dáme taky sem, dobře, to by bylo a vezmeme tyhle hovna. A pohnojíme s tím tyhle si dva nový keříky. Pup, pup, fajn, máme 10 keříků. To je výborný, to je výborný. Já si myslím, že jsme na tom zatím docela dobře, ale mohlo by jich být tak jakože tak 30, no, ale co se dá dělat, ne, vždycky to vyjde. Takže tohle si dáme sem. A teďka uděláme další pasti. Ty by měly být tady. Ne, zrovna potřebuju samozřejmě moje klacíky, takže pup. Ne, tady ne. Pup. A tady máme klacíky, výborně. Takže, kolik jich uděláme? Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou. Šest nových pastí, což je výborný. Já bych měl udělat vodost víc čestek, protože já vím, ty králíky můžu zabít hned teď a může dávat na sebe, ale to bychom přišli zase o to, že jsou čerství, začaly by se kazit, proto je nezabijím, abyste si nemysleli, že jsem úplně dement, nejsem. Možná trochu, dobře, ale to s tím nemá co dělat. Tak jo, jdeme najít pasti, dáme, dobře, nemusím ani hledat, co si budeme říkat, jsou hned tady, takže pup, tohle dáme dolů, tohle pas dáme sem, ok, tohle dáme semka. Tohle, co to tamhle bylo? Králík! Tady těch děr je. Vážně, já vím, že to říkám často, ale já se prostě pokaždý divím. Koukejte na to. O, tamhle už se jeden chytnul. Haha, to bylo hodně rychlý. Škoda, zdrhnul. Výborně, takže tohle to dáme semka. A tuhle tu dáme semka. Co tam dělej? Pup. Tak, a to jsou snad všechny pasti, co jsme měli. Ok, běž nahoru do svý díry. Tak běž. Nechyt se. Výborně. Nevím, jak tohle funguje, prostě proběh přímo skrz pásta. Nechytil se, nevadí. Dáme ji tam zpátky. Pup. A koukneme se na mapu. Takže, tady tu oblast máme pokrytou docela. A nahoře máme další dvě pasti, které jdeme omrknout. A pak jdeme kácet dřevo. Stejně bychom jich potřebovali ještě upřímně víc. Vodost víc, co si budeme říkat. Ale tohle je lepší než nic. A vzhledem k tomu, že mám za to, že králíci lezou ven i v zimě, tak by neměl být potom problém chytnout prostě další králíky. Ok, vezmu tady trávu. Já chci těch pastí udělat ale fakt nejvíc, takže poslední dobou prostě furt sbíráme trávu, ale nic se nedá dělat. Ok, tady to vezmeme. Kolik máme hladu? No, oh shit, jsme s tím hladem docela špatný, ale výborně. To je z toho, že furt jenom tady sbírám trávu a snažím se připravovat na zimu a potom přicházím tady o jiné věci. Okay. Ne, já chci tohle z toho, výborně. Teďka tohle z toho. Ještě uděláme tak 5 pastí a to bude stačit bohatě. Klacíku máme dost. Okay, tam nahoře je mrkev. Takže potřebujeme sebrat ještě tak 20 kusů trávy a potom už jenom dřevo. A přemýšlím o tom, že zapálím les, který je tady poblíž, mám za to. A dobře, tady nikde les není poblíž. Tam nahoře, dobře, je tam. Jednu polovinu zapálíme, druhou si necháme a z té jedné poloviny budeme mít charcoal na oheň na zimu. Protože dřevo budeme v zimě chtít asi používat jinak, si myslím. Takže uvidíme, jak to bude. Každopádně teďka se vážně musíme postarat nějak o ty zásoby jídla. Ok, vezmu tohle. Dělej, babičko.
Honí nás čas, honí nás čas. Tak, paráda. Už jenom 10 kusů trávy, prosím babi, to zvládneš. Jo, tamhle nahoře to bude stačit. Tamhle další keřík. Já vážně nevím, co dřív. To je takovej chaos pro mě. Jo, výborně. Lopatu prosím. Pup. Tak, keřík si berem. A kolik trávy ještě? Okej, ještě 8 kusů, to tady sebereme hnedka. A potom zapálit les a druhý den hojit kácet kvůli čárkolu, kvůli uhlí. Prostě čárkol je uhlí. Okej, ještě tyhle ty 3 kusy. Pup. A pup. Potřeboval bych červenou houbu, nebudu vám lhát, by nám doplnila život. Nebo si můžeme udělat stan, ale na ten myslím nemáme výbavu. Ještě mám tady někde tu pochodeň schovanou, nevyhodil jsem ji, ne, tamhle, výborně. Tady vezmu mrkev, to se všechno hodí. A les je tady hned, super, takže stíháme všechno. Seber tohle, prosím tě. A equip torch. Promiň, lesíku, vážně se moc omlouvám, ale je to třeba. O, tamhle je furt ten nasranej strážce vesmíru. Sorry, kámo, já vím, tohle bych dělat neměl, ale tak co se dá dělat. Vyhoříme ji. A půjdem zpátky, než se setmí. Seberem pár kytíček, ať se nám zlepší psychika. Výborně. A jdem dolů. Čekáme zpět domů. Ještě vezmeme tenhle keřík. Pup. Tak tohle co vezmem, tohle taky. A jdeme. Možná budu muset uvařit pár králíků. A nebo použijeme tu knížku, víte co, použijeme tu knížku, až se sedíme tyhle z ty keříky. Použijeme knihu, sežereme borůvky, uvaříme si je a bude to v pohodě. Na chvilku to řešit nebudu muset. A potom až uvidíme prostě. A hovno, výborně, takže tady máme první bobek téhle epizody. Co, už nejste nasraný? O, výborně, už nejsou naštvaný. Nejste žena. O, výborně, už jste se uklidnili, už nemáte periodu. O, minule mě tady naháněli, kvůli nim mě zabili málem ty hyeny. Možná i kvůli nim, protože do mě kolikrát bouchnuli. Takže OK, za chvilku je tuhej večer. A tady jsou furt hovna k sbírání, výborně. Vážně jsme si vybrali, co se týče hnojiva, úplně skvělou lokaci. Lepší. Oh shit! No, nevadí. To jsem sice nechtěl, ale tak můžeme jí už spotřebovat. Máme jenom 10%. A ještě tohle. Čím víc keříku budeme mít, tím líp pro nás. A teď by mě zajímalo, jak jsem prošel můj kemp. Výborně. Tady. Oh shit, to bude těsný. Dělej, babi. Add fuel. Výborně. Jste takový kousíček od baráku a přesto se bojíte, vy prostě umřete. Tak jo, tohle se zasuníme sem. Tohle dáme sem. A tohle třeba sem. A tenhle sem. Tak paráda, teď už jenom rychle pohnojit. Fertilize, pohnoj tohle. Výborně. Všechno připraveno. Tak jo, dáme to sem. Jak jsme na tom? Potřebujeme si uvařit, takže mrkev. Okej. A třikrát prosím borůvky. Kůl. Jednou, dvakrát, třikrát borůvky pro nás. Tak. Bože, máme tak málo života, to je katastrofa. Ale je čas si přečíst naši úžasnou příběh matky přírody. Wow, to bylo hodně rychlý. Vždycky to vypotřebuje 20% na jedno použití. Výborně. Takže já si jdu sbírat borůvky. Protože očividně nerostou jen tak rychle. Je, tohle si vezmu taky. Ou, oh, tamhle na nás koukej. Oh shit! Oh, já si ty korptvelelek jak prase. Co to je? Five Nights at Freddy's? Normálně blbá koroptev mě vylekala, dobře. Já vím, že se ona zžere ty borůvky. Děláš si srandu. Vypadni odsaď! Moje borůvky! Co ti hrabe? No, táhni odsaď, dělej. Táhni odsaď. Naháníme tě. Běž, Pokémone. Huh. Jsi drzá věc. OK, zapálíme to i tady. Já vím, plejtvám dřevem tak trošku. Au, oh, možná trošku víc. Ale je to třeba. Vážně, je to třeba. OK, tohle to. Víte co, využijem to, takže equip. Pokácíme tohle to. Bup. Bum. Už to prasklo, výborně. A teď jdeme sbírat dřevo. Potřebujeme za celý tenhle ten den se odsaď neodlepím, dokud prostě nenazbíráme co nejvíc dřeva. Dřevo prostě potřebujeme na všechno, potřebujeme už si udělat zdi a trošku si vybudovat městečko. Takže konečně se snad dostaneme k budování pomocí té knížky
a těch borůvek a dalších věcí. Každopádně hlad furt máme, takže co se dá dělat? Ale aspoň máme 13 borůvek a nemělo by nás to chvilku aspoň trápit. Okay, kácej to, kácej to, kácej to, kácej to. Takže budu rád, když mi připomenete, když na to příště zapomenu, abych šel nahoru do toho lesa, co jsem tam podpálil, sebrat ten charcoal, to uhlí. Protože já jsem schopný na to zapomenout a teďka už prostě budu jenom kácet stromy, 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 protože potřebujeme hodně dřeva. A výborně. Hovno. Výborně. Výborně, další hovno. Říkal jsem, že budu jenom kácet, ale tomu se nedá odolat prostě. Taký nový, čerstvý, bizoní hovno. Ne, dělám si srandu. Neberte si ze mě příklad. Okej, okay, pokácíme to, ale kolik máme dřeva? 10 kusů, 20... Pes, no tak! Výborně, takže další vyrušení, nevadí. Tenhle ten den už zvládneme a doděláme ho. A potom... Potom už to bude v klidu, slibuju. Ale není nejlepší den dneska. Dneska je to jedna velká horská dráha a jsem rád, že stíhám. Tak, fajn, další sekera, to už je třetí. Tenhle les vyloženě žere sekery. Aspoň vidíte, že to dělám nekvalitně, protože jestli mi sekera vydrží na 3 stromy, tak je to hodně, hodně špatný. Okej, okay. Kacíme tohle, kolik máme? 7, 47? Hádám? Ne, jenom? Pane bože, to je strašně pomalý. Pak se divím, že furt nemám dřevo. Protože ho mít nemůžu. A proč? No, protože prostě mizí. Zdá se mi to, nebo tamhle jsou KFC Chicken Nuggets? Mám už taky haldy, nebo je tam spalená ta koroptev a dropli z ní? My jsme zapálili tu koroptev. What the fuck? No vidíš, nemáš mi žrat borůvky. KFC, jej. Ale moc se nám to nepřidalo. Snad nám to dokonce spíš ublížilo, to je divný. Přitom to vypadalo tak dobře. No a jsme víme, nežrat KFC, je to humus. Okej. Okay. Prosím stromečky, pojďte rychle dolů. Okej. Okay. Ještě tady. Okej, okay, to bude stačit, za chvilku se sem, potom se sem vrátíme, teď se beru ten charcoal, co je nahoře. Protože potřebujeme aspoň nějaký na další noc, já už nechci používat dřevo. Tak, výborně. Co, tohle použijem. Tohle. Škoda, že on celý strom dá jenom jeden kus uhlí. To je trochu škoda, si myslím. Na druhou stranu dává vám to i ten velký, ten malej, takže... No. Asi je to dobrý nakonec. Mohlo by to být trošičku lepší, ale mně přijde směšný, že mám malinký stromeček dá stejně hodně uhlí, jak ten obrovský. No to jsem asi jenom já. Nevadí. Už máme 8 kusů. Ou, to jsem ale toho zapálil trochu víc, než jsem chtěl, víte o tom. Oh shit. To na mě příroda bude nasraná, asi hodně brzo. Okej, okay, seberu jenom 20 kusů zatím, ať tady nesedeme Johnnyho hlídače stromů. A půjdem zpátky. Okay, ještě 4 stromy, pojď sem. Tak, seber to prosím, seber tohle. A tamhle další mrtvola nahoře. Okej, okay, vezmu tohle. Ne, tohle ne, tady to dole, prosím. Tak, a teď trochu musíme zasadit pár stromečků. Výborně. Zasadíme to, můžeme i na půšť asi. Nebo na savaně, abych byl přesný. Abyste mě nemuseli opravovat. A jdeme. Pup. Výborně. Takže, já si tady dělám očividně takovou barikádu ze stromu. Ne, že by fungovala. Je to ta nejhorší barikáda, co jste asi kdy viděli, ale... Aspoň tak uklidňujeme přírodu, takže na nás nebudou potom nasraný duchové. Tak, výborný. Začíná noc. Držubu, já vím. Ok, zapálíme si charcoal. Pič. Tak, výborně. Hned jsem mohl dost víc v klidu. A teďka uvaříme nějaký jídlo. Oh, já jsem tam nechal ratatouille. Ok, uvaříme další. Borůvky, běžte dovnitř, prosím. Výborně. Já furt nemůžu uvěřit tomu, že nám ta koroptev sežrala borůvky, pak zdrhla do lesa, já ho zapálil a uvařili jsme jich. Tomu říkám smolař, ta koroptev prostě neměla svůj den. Ok, ještě jedno jídlo a pak budeme mít plný břicho. Up. Jak vidíte, už se tady začínají objevovat taky stíny, příšery. To jsou takový ty duchové, když vám klesá hodně psychika.
A já si nesmím, jestli mě pomáhá, že stojím u ohně. Ne, nepomáhá, to pomáhá jenom Willow. My jsme na tom docela špatně. Pup, už to stačí? No tak, máme plný žaludek, co po mně chcete. A už se prodloužila i noc docela hodně, takže začínají problémy. A problémy jsme my. Ne, tohle nejsou Pokémoni, nebojte. Tak jo, něco užitečného. Batoh máme. Healing Salve, to zní jako fajn věc, co bychom mohli mít. Ale pochybuji, že tady máme to z pavouků. Okej, okay, uspávací šipky, to zatím nechceme. Lock Suit by se nejspíš hodil, takže si uděláme lano. Pup. A další lano. A teďka si uděláme Lock Suit, což je prostě brnění ze dřeva vlastně, ale kvůli tomu musíme položit batoh, takže nám to vezme místo. Ale když budou utíkat na nás vlci nebo tak něco, tak prostě můžeme rychle udělat výměnu a bude to bez problémů. Takže si Lock Suit necháme někde tady, vždycky po ruce, aby jsme byli v bezpečí a jdem se mrknout na další recepty. Piggyback, co znamená piggyback? Přísahám bohu, že mi to něco říká. Okay. Tady očividně nic. Tohle bych potřeboval, takže asi příště půjdeme i lovit pavouky očividně, protože potřebujeme jídlo, potřebujeme si zvýšit psychiku, což znamená, že potřebujeme kitky a rovnou bychom to mohli využít a chytnout nějaký ty pavouky, aby jsme si mohli konečně udělat. Jasně, mohli udělat samozřejmě stan, jenomže ta knihomolka za to, že ví všechno, nebo hodně věcí aspoň, tak neumí spát, tudíž znamená, že si nevyléčíme psychiku, výborně. A zase jsem si zvolil ten nejtěžší charakter, že jo. Já to dělám prostě vždycky, výborně. Icebox, další věc, co chceme, ale nejsme na to vybavený. Aspoň si myslím, že ne, protože máme dost málo života a je to taky složitý a moc se mi to nelíbí. Improved farm, to bychom si taky mohli udělat. Pup. Ok, začíná nám nový den, takže budeme končit, ale ještě stihneme tu farmu. Tak, prosím, pojď. Takže moc se vám omlouvám, že dnešní epizoda byla taková trochu přerušovaná, protože prostě některé věci neovlivním. Každopádně doufám, že se vám Don't Starve Together ode mě líbilo. Pokud ano, nezapomeňte napsat komentář, napsat like nebo dát odběr, moc to pro mě znamená, vy to víte. A uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čuste, frajeři!